Tak. Start! Levá 3. Pozor! Pravá 10. Pozor! Pravá 4. Kuska. To. Pravá 2. Levá 5. Levá 6. Pravá 6. Neřeš. Levá 6. Pravá 10. Neřeš. Váže puská. Jedna přes horizont a rovně pozor pravá 6 pravá 10 levá 10 je tady úzká. Levá 2. Levá 6. A rovně. Pozor. Levá 6. 120. Levá 2. Váže. Cíl.